Strana 37, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte příklady dle zadání. Čísla můžete vybírat pouze z nabízených možností. Podíváme se do úlohy A číslo, které má v řádu stovek číslici 4. Vynásobte číslem, které má nejmenší počet desítek. Tak jdem vyhledávat tady z té nabídky. Číslo, které má v řádu stovek číslici 4. Tady stovky nejsou, tady je trojka, tady je čtyřka. A čím to máme vynásobit, které má nejmenší počet desítek? Jedna, dvě, dvě, pět, takže takhle. Ajaj. Násobení dvojciferným činitelem. Takže 437, to zvládnu jen pod sebe. Krát 18. Potrhneme. Tak a násobíme jednotkami. 8 x 7, 56, 6 napíšeme, pětku, přičteme později. 8 x 3, 24 plus 5, 29, dvojku si pamatujeme. 8 x 4, 32 plus 2, 34. 4 a trojku dopředu. Tak a teďka desítkama jednou krát sedm sedm zapisují do sloupečku desítek, jednou krát tři tři, jednou krát čtyři čtyři, opět by to chtělo pravítko, potrhneme a sčítáme šest, 16, a jedna, čtyři osm a sedm. Tak, 7000 sedm 866, ale to Bčko já počítat nebudu. Já vám dám chvíli šanci, abyste to zvládli sami. Takže si vyr přerušte video a udělejte si to Bčko. Tak máte. Tak si to jdeme zkontrolovat. Číslo, které má v řádu jednotek číslici 2, takže to bylo tady 300 22 vynásobíme nejmenším lichým číslem. Nejmenším lichým číslem, takže sedmička, sedmička na konci. Tak 27. No, takže jste násobili, podobně jako já. No a vynásobili jste a vyšlo vám 8694. Já jsem se nespletl. Fajn, zase příklad na procvičení násobení dvojciferným činitelem.